A za psychopati. A už jsme právě, jak Meissner správně řekl, v léčebně. No je to taková jenom přechodná léčebna. No, ale dala by se říct, že to je něco menšího než poliklinika. No. Tak, tak, ale jinak teda nevím, jestli to poznáš. Mám to malinko vylepšený, nebo to vylepšila moje krásná žena. Můžu říct trošičku i bez mého vědomí, protože já jsem tady takzvané páté kolo uvozu. Tak, co si tady vezmeš? Ty věci. Jo, tu bundu čistou? Jo, tu čistou bundu si vebu a musím si vzít to. Jak teda? Ne, pásek. Jo, vem si. Počkej, to jsem to nezabrzdil, majste. Tak jede to auto. Dobrý, ačkej. Já tam dám ručku. Jo, světlý kalhoty, ty pantofle. Ty mám v ruce. Jo, to pak hodíme do kufru. Ten si nemusím brát, viď? Ne, když bude všude. Jo, dobře, mám všechno. Teplo, všude bude teplo, víceméně. Takže, Meissner, náš baráček změnil barvu. Oh, let's go. To jsou takzvaný samovrátka, otvírací. Takže, Meissner Rosta přemístíme klasicky do vyšetřovny, do sprchy. Roky se teda vyčůrá. Vy jste tady byl naposled, pamatuju si to ještě. Já vím, že už. Jak tady máme takovou speciální květinu, která normálně nevadne. Tak, tady jsou kapičky, ale uděláme to, říkám, v menší míře zatím. Vidíte, vážení diváci, už no. Začíná couvat. Ne, říkám, to pak se to rozjede až v letadle, v letadle. To se mě nelíbí. Musíme Meissnera odletět, klasicky. Protože byl vždycky jinakší. Jo, neboj se, neboj se. Jinak teda v té zemi, kam poletíme, no nic, no nic. Já budu tě tady ještě ze začátku, jak bych to řekl, odrazovat, odrazovat. Takže hele, slíkni se tady možná. Jo. Máš trenky? Mám. Fakt máš své trenky? Dvoje. Dvoje nebo tvoje? Dvoje, Bérovi. Bérovi trenky? Jo. Ale já to je rozsvítím. A půjdeme klasicky, takže sám odstroj. Uděláme prohlídku. Já ti teda dám napouštět vanu. Já dám stopping. Takže vana ti jede. Jinak tady mám pak takovou mastičku, jmenuje se benzín. Stopping. Tak pustíme rokáče, lidi. Jinak se teda omlouvám, že tohleto točím, ale lidi. Víte, jak to je s hercema, roky? Jinak tady máme ještě všude bordelos, jo? O, ta veranda. Ty úpravy nejsou konečný. Takže ať máme památku na našeho, řekl bych, nejznámějšího herce. Jinak tady, sledujte, všechno připravené. Pasy, powerbanky, ještě jednou díky PT Mobil Chrudim. Nejlepší shop na mobilosy, powerbanky u nádraží. Petr Mobil. Druhá powerbanka. Třetí powerbanka, takže sledujte, fakt jsem nařáchlý, že nekecám. Tady jsou v tom paměťovky. No a toto zařízení, no to nic. Meissner tady má připravený, lidi. Tady má kupičky. Kde se tady za pantofle? To nevím. Tady má to triko. Triko. Sledujte. Možná ho Meissner se trošku ještě vyžehlím. No a tady už jsou nachystaný, no mají doplňkosy. Nebude to být, když vypromluvu firmu. www.nutritionshop nutrition-shop.cz. A kdo tam dá psychopat, tak dostane lidi 5% slevu. To je určitě reklama na světě. Takže jdem se podívat na Meissner Rosta. Roky, co bys tomu chtěl říct? Ale už tam jenom lidi. Jo, ty jsi vzal, ty máš i kraťasy už. Meissner Rosta normálně převlíklej psychopatickým kompletu. To je nevěřitelný. Ty máš fakt vypraný? Jo, jsem to říkal, ne? Takže chtít nový ty? Nebudu chtít, čuchni si tom, hry, prosím tě. Co? Ne, já ti věřím. Jo, i triko? Jo. Tak počkej, dáš si za chvilku sprchu, zatím si teda sedni. No. Čím začneme? Nějakou kapičku chceš nebo jídlo? Ne, já si dám pivo. Co ten kulich? Jo, vidíš to. Odnes to pryč.
Ať tam není nějaký, jak jsi říkal, co má Monťus, ty? Džuvy. Džuvy. Takže lidi, víte, co to jsou džuvy? To jsou obrovský vši skákací. Ale tady máš, když tak chceš kapičky nebo co budeš štít? Jo, jinak tamhle si je kuře. A tady máš takovou fazovou polívku. Dobře, děkuju. No, takže normálně klasický skleničku chceš, jo? Jo. Takže lidi, my dáme kapičky, mají se si dát hluku z prchu, dáme nějaký gáblík, no a... Pak teda, samozřejmě, mají se dosti tě čeká. Já ti to asi vyželím malinko. Nemusíš vyželit, to se mě to... Jinak to se ti zdálo dneska. Já ti vyželím to hned. No, ale tady jde o to, že... No, je bílý. Máš tady právě německý admirál. No. Ne, tak to je normálně na... K moři. Častěji se bude prát, no. K moři. No, tak můžeme udělat i černý, no. On je nechtěl prozradit, psychopat. No, furt jsem to neřekl. Kam letíme? Že to začíná na A. Já jsem si včera trochu víc napil, lidi znáte, že jo. A lehl jsem si do postele a přemýšlel jsem A, co by mohlo být exotického A. A vzpomněl jsem si, Alcatraz. Mám tamhle! A ona do mě pláč, co děláš, co se ti zdá? To byl dobrý, tam, Alcatraz, to byl dobrý, či větě tam, co? Podejte tu skleničku. Jo, dobrý, takže majster, já se ti omlouvám. Chceš jakou? Menší, střední, mini, pidi? Vyber si. Já se ti omlouvám. A víš, odkud je tady sklenička? Ta je normálně z Kréty. Z Kréty. Takže tam taky neletíme. Jednak já ti můžu napovědět, majstere, jestli teda poznáš, kam letíme. Tady jsou mušle. Takováhle mušle, lidi. Nebo takováhle mušle. Hele, můžu... Telefon si můžu nechat u tebe, viď? Nebo nemusím obrát sebou. No, jasně. A nebo takováhle malá mušle, jinak tady to je, to dělala Angie. To dělala Angie minule v Egyptě. A to jsem byl teda jenom jasný solo. Takže letíme, Meissnere. Já tam stupím, já to vidíte. Takže lidi, Meissnere, samozřejmě máš nachystaný válečný film. Ale jedeš klasickýho knírka. Ty jdeš na klasiku. Budeš ti pak ještě třeba nůžtičky, nějak to zastřihnout, nebo? Jo? Takže lidi, sledujte, mají se roz. Krásně. Ale jaký máš ponožky na záchlí? Dat šefy. Vyvoninkované, můžeme říct. Dobrý. Ty jsi to teda zúžil, což je správně, protože děda ho měl uši. To můžeme říct. No, neboj. Triko tě jako rád, takže... Pokud má někdo postavu jako Meissnerost, tak M-ko. Vidíš to? Podívej. M-ko. Holy shit. Vidíte lidi, normálně Meissner nemá svrabáka ani... Ale kde máš tu voněvku, myslím, že s tím jsem to trochu pohledal. Tam mě došlo. Ale to mě došlo. Tady si něčím stříkni, jestli chceš. A dobrý, to nechám. Normálně Meissner chtěl pohledně voněvku. Tak a pak ty hadry, tady ty... Tak. Jo, to máš vypraný to triko ještě? Jo, to je vypraný. To si, jasně. To jsem si takhle tvoje, víš? Vidíte? Meissnerost s novým trikem. No, já bych se taky. Ahoj, jo, jsem se naladu a i když brečím, tak se i směju a to jen díky tobě zítra. Jedeme utatit psa, jelikož dneska na veterině jí dělala odběr krve a tet volala, že jí selhavají ledviny, díky, shit. Že mi lepšíš náladu i v tak blbým období. Oh shit, Zero. Moc dobře vím, jak se cítíš. Až moc dobře. Posílám ti virtuální obětí, OK? Díky moc za 50 korun, díky. Relaxuj, užívej. Vem si čajíček. Máme svoje triko. Ale by si to dát, jinak říkám, je tady nějaký staný film, válečnej. Díky, šéfe. No a lidi, za chvilku přijde žena, takže my tady dáme gáblo s potom rozloučení. Jinak mám takový menší kuchýrek, ne jako minule ten obrovitánský. No a pak se teda rozloučíme s rokáčem, s pejskama. S kocourkem, protože máme kocoura. Máme kocoura. Černýho tajsna. Dobrý, že máme se zatím všechno máš? Všechno připravím. Říkám, ty jsi dal rozkaz, musel jsem ho splnit. Hele, toho ty, normálně, a to máš úplně jako švihák lázeňský. Ještě si nebudu. Vidíte lidi, takhle se strojí normálně na kratěsi. Přes kratěsi. Ty jsi ještě neskoušel? Ty to jsou úplně ale luxusní. Vy? Jo, fešák. Že lidi, sledujte. Majster ale pozor. Je... Co ne, tak... Švihák lázeňský. Hej, vy si jo, pantofličky ti k tomu ladějí, hele.
Ono teda už to i prasklo, že Meissner není klasický bezdomovec a je to teda herec, protože tohle to je neuvěřitelný. Dobrý, hele, takže... co bys chtěl říct k dnešnímu dnu? Začíná se mi to líbit. Těším se do letadla. Fakt? Počkej. Dobrý, takže tak už je dalo. Černá kočka. No, ale pozor. No, hele. Byl za to sociální pracovník, tak povídá, ono mi pán, vy zase letíte k moři. Já pán, jo, něco luxusního. Takže něco jenom lehkýho, tak pláčený. Jo, tak jsem přesat tyhle, až mě prozradila. A kdyby ti bylo teplo, tak to si můžeš spodit. Jo, ty to máš takhle. A můžeš mít... Uuuu, cože? Zdravíme. Jinak jo, můžeme říct, že tam zdraví. Sleduje celý... What the fuck? Středisko? Jak se to jmenuje ve zkratce? SKP Nízko Pravý centrum. Tak je zdravím všechny. Sleduju Meissnera a... Tvě, jak bys na teďka pivko, holy shit. Těšejí se na další videa, ne? I tebe. Takže zdravíme. Tak jo, zdravíme. Jebejte! A je to tady. Moje krásná žena právě dorazila z práce. No a první mazlí... kámo, Bejrova žena chodí do práce. A Aleš jede na dovolenou do Dubaje s bezdomovcem. To co je kurva za rodinu? Tajdu, a ne psychopata. On má, okay. On má tak, on je takové tvrdohlavé, má svoji prostě hlavu. Jinak Meissneros už sežral jednu polívku, pět housek, kuře, další housky a opět chceš hrát polívku, Meissnere. Jak je to možný, ty takhle? To ještě nevíš, že Angie nepřišla za ním, ale za mnou. No, a ještě přišla Angie nakonec za Meissnerem. Takže ten se tady pase, to je obrovský cizopasník, ale Meissner ty kapičky budeme trošičku opatrnějc, protože jsem mu už říkal, že je potřeba odletět. Co bys chtěla říct k Anži, k naší výpravě? Ty samozřejmě víš, kam letíme. Co si o tom myslíš? No. Řekni to ale fakt jako jen tak jako... Letěla bych tam hned. Ten má je dovolená snů. To je dobrý ten bejr. Šťastlivec, to není možný. Už je letí dvakrát k moři během jednoho měsíce. A ani nic. Stačí tě dvakrát nebo ještě dáme jednou možná? To jak chceš, taky jste se kvůli toho pěkně mohli, že jo? No. Jo, vidíš, ale volenej, vykoupanej, nový kalhoty, takže to je obrovská pochvala. Dobrý, Anži, já jdu naložit. Naložit. Já naložím. Jak to je speciální ukrajinská polívka, můžeme to říct? Je, počkej, už se to převařuje. A? Co? Jo, hele, a ještě... No. On je strašně zlej, podívejte, co dělá, vidíte to? No, on se nechce chovat, on se nechce chovat. Terengan. Jinak jsem teda musel přehodnotit z malého kufru, jsem to musel dát do většího, jelikož je žena moje krásná, bude chtít asi dáreček. Au, hele. On tě kous? On normálně to, hele, lidi, fakt. Terengan prostě. Ježiš, tady do. Hele, teče mi krev. Tak ho pust na zem, ať se vydá. Já musím pustit ven. On se normálně lidi líbí. Zapí! Zloun. Samozřejmě Tyson. Má jméno podle Tysona, podle Zlouna. Ale my dáme jídlo. Je už kolik hodin? Kolik hodin? Půl třetí a zhruba za hodinu Meissneros vyjíždíme směr Praha. Jo. Regar full build. To bolí. Je, hele, pro krváci. No. Dobrý, Anči, takže my jdeme jíst a za chvíli jde dál. To chci zkusit. Tak já vám to ukážu. Pod mostem? Já polívka. Jinak Meissneros samozřejmě chtěl litr Magy, že ho má údajně pod mostem, pod postelí. Ne, to je uložený prostor tam. Je. Jo? To je postel, to se také zvedne. A pak tam máš Magy. A kilo sole minimálně. Jinak můžeme říct, že jí tu už normálně ronila slzy. Protože teď jsou opět zamilovaní. No a bude stejná situace jako loni. Meissner půjde už do bytu, potom vody Jituš, vrátí se Naďa, no a vlastně uděláme, historie se opakuje. No tak jsem čurák. Docela mi Meissner chybí. Meissner, nemáš to horký? Kurva! To hodně horký. Jak už máš pod mostem polívku? Musím si říct, že jsou pak do nohou je fakt těžký. A ne kdy, je díka nemá oka, ne? Čiže já jsem se sedl z té postele, že jsem šel z ležení do sebe, kdo mě unavil. Potřebuji pauzu. Tak píči. Maokai, děkuju za 50 korun. Ano, Meissnera jsem viděl osobně, jsem si s ním osobně podal ruku a i osobně jsem mu dal donate 200 korun českých.
Bylo to minulý rok v srpnu. Ano. Děkuju za dotaz. Jsem rád, že jsem to stihl, protože už ho nikdo nikdy nevidí. Naživo teda. A uliši noci mě tak. Mě tak napíšu, že já to nechápu. Musím dát další paralel. To je nemrzej, ne? Kolik si můžete vzít paralelů za den, doufám. Bohu si beru čtvrtej dneska. Vezmu si tady strepsil, z bramburky už jsem dokáloval půdla. Asi si objedám pizzu dneska. Je mi to. Jak tak bude. Když už je ten cheat day, tak se to vyplá to. Kouřá spadu ten bombon do postele. Taky to stopat. Dej si zaslouženou, jako ale dneska jsem byl velmi produktivní, že jo? Dneska jsem byl 90% času v posteli. Ale je to důležitý, že jo? Je to důležitý. Když prostě to tělo potřebuje, tak to musí dát. Byla to. Vpustí za 3, 2, 1. Palšem? Musím pofrat palšepy. Dobrý. Let's go. Nedělám pro mě se poliku. Jezdím na SKPčko, tam mám mikrovlnku, tam mám kuchy. Co jo, že ty se máš normálně jak prase v žitě, můžeme to tak říct? A tam si uděláš udělat třeba, něco vášeš? No, normálně přemýšlím o tom, že fakt budu bezdomovec a... Já bych tam nešel, víš co, protože jsem furt napitej. Ale že ten tvůj, já nevím, jak mu mám říkat, děda, furt řádil. Děda. Tak jsem tam musel přijít za doktorkou. Jo, mají vyšetřený. Aby mi napsali papír na SKPčko. Oh shit. Tak jsem musel dát. Mož? Moš, moš je jablečnej. No, všechno mě udělala. Potom, co si děláme Berislavou? Já nemám tuberu nebo něco to. Všechno je tam upsal takový papír. A ona mi říká, no, tak co? A ona si vás klamu. Pan Ježišmar, co je? Jste zdravý. Ale prosím tě, kam oni na kouli? Takže Anži, sedíš? Víš, kdo umřel? Ne. Nevím. Daňo. Který to je? Ten Slovák jej byl takový, do hola měl fousky, taky vždycky potom vyšel nějaký prachy, drobáky. No, tak včera, počkej, ne včera. Předevčírem. Takže to nebylo, jak říkal na stanicku, předevčírem. A víš, kde? V parovodu. Normálně tam byl Monty u toho. Den před svým narozením. Tak, bylo, měl být 35 roků, počkej, já pustím si. A Monty u toho teda byl. Že prej už nebylo mu pomoci, nebo nevím, ale každopádně v loni jsme vlastně je natáčeli i s majitelem své bytě a já jsem jim říkal, oni taky na jaře půjdeme do práce, na ubytovnu a půjdeme do sebe. A jak to dopadlo? Ještě jak jsme se bavili, jak odvezli toho kamionáka, tak tam vlastně šel Daňo. To jsou vlastně poslední jeho záběry, živej Daňo. Počkej, nejes mi to. No, ten pejsek. Tohle, že ta situace na ulici, ty herci umírají. Jak chálu herce, nějaká zástava nebo... Zástava srdce, jo? No, protože taky Aro jela vyškám tam na tu rampu. Ale to klidně může být další herec, protože ta Maruška údajně zase prje s Jirkou, takže nebyla na úplně na operaci. Hele, to se tady mění každým dnem. Jinak my jak přijedeme, tak zase je objedeme, co se bude dít. To pak vlastně 8. je takovej čas, kdy se bere, takže opět se... Přijel ti to 8. 8. Libos. Vylíhne se opět Monča a tak dále. Takový žebříček, jo. 8. přiletíte. Ne, 8. bere Liboros. Jo, takhle, jo. A finko, kdys byl? Oh, let's go, tam mám to eklipsu. Ale teď se typoval, teda tady zavřu dědeček, zíbeček.
Ale jako by za tohle, jo, taková suvka, za tohle fakt respektuju Bejra. Protože většina těch psů, co on má, tak byli psy, který jakoby jim nějak bylo ublíženo nebo z útulku a on si je prostě vzal k sobě domů. Když tam měl třeba už 4 psy. To je jako fakt hezká věc od nich. To je jako za toho, kurá, to v životě nesam po to video nohou. Kur... Prosím. Ten fakt taky vypadá dobře. Monťus, říkal, že chce jít do léčebny. Jinak je teda závšivený, taky to nedá, je furt prostě takový, jak je byl. Hele, my teda jdeme jíst a zachopuji to dost. Takže lidi, já odjíždím a Pepa nastupuje na moje místo. Prosím tě, natrefím na levý půlce. S Anží. Takže abys teda okupoval levý křídlo s mojí krásnou ženou. Je to tak, Pepo. Myslím, že ty kokotí tam píšou takovýhle voloviny, vole. Jo? To je mafia, ruku. Ale musíme jim dát nějakou trošičku příčinu. Takže Pepo. Pepa. Musím dát malinkou pusu. Takže, Anží, jdeš nás vyprovodit? Máš se rok. Jdeš do píči, kurva. Jinak máš luxusní letní boty, samozřejmě. Mám kanady policejní. Jo, cíka, všechno máš? Jo, všechno. Kámo, ten Miroslav, tak fešák. Ale, Tajda tady normálně zabrala ten menší kufr. Holy shit. Máš se rok, to umíš normálně s tím? Ale, no, to je nevyzdělný. Tak, počkej, to jsou plakatosy. Další tašku máme. Takže Pepo, prosím tě, ještě úplně na závěr. Hele, já si vezmu tady tu nabíječku. Nevadí ti to? Tak, Pepa. Když tak, používej návlek. Co je to? Pak nějakou infekci. Víš, že ty máš takový ten žalud zarudlej v poslední době. Já jsem ho viděl. Je to tak, má ho zarudlej jak normálně růži. Jo, takže já nevím, jestli jsi tam chytil nějakou infekci, protože víme, můžeme říct, že ty vlastně rád prostituuješ. Počkej, já si jenom už dát tu nabíječku. Víš do prdele, kurva, tak ty to zakážu. Víš do prdele, kurva. Co chceš prostě na tom, že jsi normálně, že tohle jako prostitut nebo prostitutka, to je normální řemeslo. Nejstarší, ne? Tak já jsem prostitut, si stripter, víte, tak my to máme nějak rozhodnout. No, tak my jsme normálně jakoby provázeni. No, tak Pepo, čau. A přivezu ti kabelku, jo? Já nevím, když nás se provodit. Co? Vy se ujistí, že už normálně beru pali. Pepa, lidi. Vidíte toho Pepa? Tak někdo za navigaci? A klíče? Když to znáš všude, ne, ty vole. No, nevím, moc ne právě. Vole, kurva. Bohužel. Jde do píče, vole. Pepa. Prostě Pepa. Je to jasné. Takže sousedi. Odjíždím, bude klid, mějte se krásně. Nevolejte. To je debil. Tak, jinak můžu říct, že Meissner teda zase drapnul kapičky. Kde máš ty druhý kapičky? To si zase jedný. No počkej, zpátky na cestu. Kamu ten Meissner je fakt švihák, ale. No my pak přijedeme v noci a já pak nebudu schánit ty kapičky. Kdo má klíče? Anží, tak otevři. Tak já tam jdu. To znamená klíčem. Klíčky. Běž pro kapičky. Tak počkej, otevři mě kufr, kam ho mám dát? Dozadu. Tady dozadu, no. Už tam nikdo nepojede, maximálně 100 pašky, který budeme teda nabírat. Jak se omlouvám, pokud někdo pohorší, že tady má bordel v autě, tak klidně mě to... A kdo má klíče? No tak já musím Anži to otevřít, protože mám rozbitý kufr. Ty do prdele, ty hromado promrhanýho masa. Čepička. Ahoj. Jak jsem ti samozřejmě vzal svetr, kulich. Taková čau, klasika, Honzo. Tak Anži, prosím tě. Dí za půl roku. Meissnerosově je zima. To je zajímavý, že Meissnerosově je zima. No, protože já jsem to otevřít. No normálně jako... Počkej, ty jsi neotevřila. Já jsem zvyklý to. Pepa. Ale máš tady tu šedou. Ty máš i svetr, koukám. A tohle mám dát tam? Nebo oranžovou. No to nechci kufru. Teď to pak bude na sváteční cestu. Stačí ti to? Sekirky, ten dement, ty vole. Dívej se, to je debil. Tak, tady to samozřejmě pro Meissnera. No to měj sebou. Ne, počkej, dej to tam, to pak až se stavíme na benzínce. No to je asi. Mám i kuklu. Nepotřebuji kuklu. Tak, předáme to. Vajno jsme. Tak, Meissnere, ty budeš mít takový speciální ještě úkol. Okay. Počkej, víš, co je tohleto? Hej, Honzo, díky moc za půl roku, čau. Musím tě poděkovat řádně, děkuju pěkně za subíka, děkuju. A protože tady ještě nemá suba, rozhodně o tom přemýšlejte, okej? Okay? Jestli,
jestli hitneme jednoho saba dneska, tak bude sleeping stream. Vím. Tady si známka, potřebuješ si nalepit. Kam to nalepíš? Kam to nalepíš? Na boku. Minule to chtěl lepit normálně. A tady to musíš strhnout. Jo, ale to nemá se nalepit na čelo, když... No, možná jo. Majster, dokážeš to strhnout drápama? Víš, jo. Oddrápni to. To tam nemůže být, to jsme tam normálně, ať už to je prošlý. Takže ať to tam je... A, Pepa Anží. Hele? No, to jste teda urval. To se tak... to je jedno. Dej to takhle vedle. Majster, ty máš obrovský pasnechty, kde jsi to vzdal? Ty by se mohl živit normálně jako odlupovač normálně dálničních známek, protože mi to vždycky úplně hodinu na takovým pasnech, ten to normálně skloutil. V tom případě tě vítám v rodině. To by se to zvládne. Dám suva, pak zase měsíc se budeš streamovat, že? Ne, ne, če, toho se rozhodně nebojte. Jestli nechcete dát suva z toho důvodu, že se bojíte, že vás opět opustím, to se v životě nestane, podepsal jsem teďka sumovou s Twitchem, že nemůžu mít víc jak jeden day off za týden, jinak mi hrozí až 6 let vězení. Čili doporučuju, chlapci. Jdi do prdele, ty hromado promrzanýho masa. Doporučuju, that's what, right now. Kuba si díky za nového saba, vidíte tady, děkuji za podporu, děkuji. A Maras Rofl, díky za dva měsíce, díky. Majster je v pasti. Ne, druhou stranou. Ne, už to tam napsal taky tu škodu. Už to skurvil, počkej, Anži, udělej to. Tam už to tam je na tom druhým. Pepa nasranej. To nedáš, Majstere. Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Majstere. Počkej, jak to... Holy shit. Dump Ivern. Ivern, díky moc za 3 měsíce. Cením tvůj nick. Děkuju pěkně, děkuju. Díky. No. Ty jo, správně! Opravdu? Holy shit, co se to tady rozjelo? V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Co se to zde rozjelo? Ok, dneska bude 100% sleeping stream. Ne, že to budete ale abuzovat. Ale děkuji, Septixor, za Gluteusova. Děkuji pěkně. Díky, hoši, díky. A mě díky, že koukáte, já se omlouvám, že tenhle stream není úplně tvrdý ořechový, ale není mi nejlíp a nechtěl jsem jí day off, takže zároveň takhle, no. Jsem to vymyslel. Začíná to dobře. Stačí, ať to pak... No, dobře, to tam, ty vole. Tak, tady máme adresu napsanou, dáme ještě navigaci. Kde je navigace? Jo. Ale tu jsem tam já, sám tu navigaci. Tady máš to. Zase majsne by už nezvlád. To volízne, ne? Počkej ještě. A dáme ještě klasickou lidi lípačku. Klasickou lípačku. Co? Před rozvodem? Hele, prosím tě, ročínek. To víme, má tam ty granule. No a co bychom ještě řekli na závěros? Vraťte se. Pus. Dáme nějakou takovou větší. Lidi, viděli jste to? A když přijde Pepa, tak to jsou fransky, to je normálně bošahovačka. A se mnou to je jen takový, hele. No a více méně... To mimo kamer. Více méně táhni. Táhni. To řekne, proč tě říkáš táhni? To je jako pěkný nějaký táhni. A když jsem to tak Pepo, pátý moje lásko. Hele, Majstere, já jsem tady u moře. Já už se říkám, vole. Ještě ty vole, zvou u moře, vole. Na Kubě. Co to bylo, kurva? Je tady ještě klobou, kdyby jsi tady... Co? Pepa no, takže ale vstupně za chvilku jde! Nos. Já jsem viděl tyč. No, tak a teď se na sebe podívej. Majster se normálně. Lidi, mám toho Hitlera na křivo. Ježišmarja, já jsem dělal stop, tebule. No když tam nebyl, tak nemám někdo radit, já jsem to vysebil na tohle životu. Pak to stáhneme úplně do hajzlu. Já jsem říkal, že vlevo máš jako víte. Ono musíš mít i Hitlera na křivo. Neboj se. Neboj se, oni si to v té rychlosti nevšimnou. No. Počkej. Až tam budu střílet. Nová trasa. No, nová trasa. No. Jsem velmi rád. Zavolej potom. Majstere, ty se klapeš, ty vole, jak je to možný? Protože mě zima. Jak je to možný? No, protože nemám všechno to, co mám mít na sobě. Kolik máš nemají bund? 4. Fakt? Jo. A to je... Máš tady. Ne! Takže lidi, Praha, je to Praha 8. Tady jak jsem se zprávu do Čechů, sakra. A kam pak ty jdeš do Prahy, Aleši? 8. A kam? No, do... Kule, já když to napíšu, tak jsem v píči. A to je Praha 8, nevíš, víš? Praha 8 a je to ještě od Stárova. Jo.
Co tam je, Aleši? AC dodávky. Dobrý. Od Stářova. A co to je AC dodávky? 18/3. Stářov, co to je? Není to Stavařov. Co to znamená, Aleši, ty AC dodávky? Co to znamená? Jak si dělalo, Mítko? Láska, co to znamená AC dodávky? To znamená auta, co dojedou. Vždy, všude. AC dodávky to je, víš co? On je chytrej. AC dodávky to je, že ti dodávají Semtex. Ale já jsem dal 51, to je jedno. Mám to trošku jinak. On je asi s těm byl chytřejší teda, ale ještě. No. Tak to tak málo. Dobrý, nechce tam tady konky. Kilometrů. Kolik? Počkej, se to vypočítává. On je chytřejší, jo. On je chytřejší, jo. Znáš pasy? Já jsem to zakřik. No, zakřik. Máš pasy. Protože já ti něco řeknu. 122 kilometrů lidi, no. To máme. 122 kilometrů s majstarem! Já to nedám! Já se oběsím! No. Ale prosím tě, no. Ten, kdyby, máš pasy? Ve druhý třídě mu nezemřela učitelka, tak tam chodí do teďka. No, to říkáš ty vždycky majstarem. No. Takže hele, my co, se loučíme. Co s tím zrcadlem? Nic, to se nahrávalo celou dobu, majstare. Já se budu líbat, co? Takže čau a jebejte! Ahoj. Čau. Čau a jebejte! Krásně. No ty pusu nechceš mít. Já ne. On se na bříško. Kvůli hrášek. Takže lidi, my jedeme, no a za chvilku uvidíte AC dodávky.